Smutek proměnil dům v ticho a rutinu. Ale nový pohled přinesl barvy, vůni a jiný klid. Bez slibů uzdravila rány, které čas ignoroval. A on konečně začal znovu dýchat. Doufáme, že se vám dojemný obrat tohoto příběhu bude líbit. Láska ukáže krásu života. Pokud se vám líbí, přihlaste se k odběru našeho kanálu. Zlaté světlo pozdního odpoledne proudilo širokými okny penthouseu v pražské Letné. Tomáš Marek, 32 let, dědic podnikatelské skupiny Marek, si rozepnul kravatu, jakmile vstoupil do bezvadně zařízeného a tichého obývacího pokoje. Odešel dříve ze schůzky s představenstvem. Impulzivní rozhodnutí zcela mimo jeho obvyklé chování, ale něco v něm potřebovalo jít domů. K Sofii, ke své teprve 6měsíční dceři, které se sotva dokázal podívat do očí, aniž by cítil, jak se mu svírá hrudník. Od odchodu Anny, jeho manželky před 5 měsíci při autonehodě, žil Tomáš na autopilota. Bolest byla neustálým společníkem, kterou se snažil zahnat ponořením se do práce, péči o Sofii přenechával profesionálním a efektivním, ale odtažitým chůvám. Byt, dříve plný smíchu a hudby, Anna milovala hudbu, měl nyní chladnou atmosféru muzea, vše uspořádané, čisté a prázdné života. Pane Marku, nečekala jsem vás tak brzy. Paní Jana, hospodyně, která pro rodinu pracovala více než 20 let, se objevila na chodbě s utěrkou v rukou. Zrušil jsem poslední schůzku, Jano. Tomáš si prohrábl tmavé vlasy. Sofie spí? Máme stoukendiga mas, ne pejtaňská ne, pane. Holčička je v obývacím pokoji s... Paní Jana zaváhala. Lehký úsměv se jí objevil v koutku úst. Je s ní nová pomocnice. Dívka, která dnes nastoupila. Tomáš neurčitě přikývl. Vzpomínal si, že agentura poslala někoho nového, protože poslední chůva dala výpověď po pouhých 2 týdnech. Sofie neustále plakala, špatně spala a profesionálka nebyla připravena vyrovnat se zármutkem. Jak vysvětlila jdouce po chladné chodbě, Tomáš se náhle zastavil u vchodu do obývacího pokoje. Tam na perském koberci, který stál malé jmění, seděla mladá žena s kudrnatými vlasy staženými do jednoduchého drdolu v šedé uniformě domácího personálu. Klečela, mávala barevným šátkem ve vzduchu a tiše si broukala. A před ní ležící na dece Sofie, jeho Sofie, která jen plakala a odmítala se nechat chovat, se smála. Nejen smála, hlasitě se smála. Křišťálově čistý zvuk jako malé zvonky, který Tomáš nikdy neslyšel. Miminko mávalo buclatými ručičkami směrem k šátku, hnědé oči, tak podobné Aniným, zářily radostí. Kdo je tahle krásná princezna, co se směje? Kdo to je, co? Mladá žena mluvila melodickým hlasem. Nakláněla se, aby miminko pošimrala na bříšku, které odpovědělo dalšími smíchy. Vidíš, Sofie se umí smát, ano, umí. Tomášovi, něco se v Tomášovi zhroutilo. Vnitřní přehrada, kterou držel zavřenou veškerou svou manažerskou sebekontrolou, povolila a on se musel opřít o rám dveří. Ten zvuk, ten nevinný smích, se zdál, že byt znovu dýchá, jako by se stěny, nábytek, vzduch, vše, co bylo v napětí od Anina odchodu, pomalu vracelo k životu. Mladá žena si všimla jeho přítomnosti a rychle vstala, upravujíc si uniformu. Promiňte, pane Marku, neviděla jsem vás přijít. Její hlas byl nyní zdrženlivý. Uctivý, ale její oči si udržovaly klidnou pevnost. Jsem Lucie Novotná, nová pomocnice. Paní Jana mě poučila o chodu domácnosti, zatímco jste byl v práci. Tomáš se pokusil promluvit, ale slova mu uvízla v krku. Sofie, když ztratila Lucínu pozornost, začala mumlat. Mladá žena se okamžitě otočila k miminku, vzala ho s přirozeností, která kontrastovala s nepohodlím, které on sám cítil, když držel vlastní dceru. Jen jsem se jí snažila trochu stimulovat. Lucie vysvětlila, jemně kolébala Sofii, která si teď hrála s jedním z kudrlinek, které jí vypadly z drdolu. Miminka v tomto věku potřebují barevné a zvukové podněty pro svůj vývoj. Kde jste se to naučila? Tomáš se konečně zeptal a udělal pár kroků do pokoje. Trochu od své babičky, která vychovala 6 dětí a 14 vnoučat tam na Vysočině. Diskrétní úsměv rozzářil Lucín obličej. A také jsem 3 roky dobrovolničila na pediatrickém oddělení městské nemocnice v Kladně, než jsem přišla do Prahy. Hodně jsem se naučila pozorováním sester a lékařů s miminky.
Tomáš přikývl a pozoroval, jak se Sofie zdála být v Lucíně náručí naprosto v pohodě. Neplakala, nekroutila se. Jen s tou zvědavou intenzitou typickou pro miminka pozorovala tvář mladé ženy. Můžu? Zeptal se a váhavě natáhl ruce. Lehké překvapení proběhlo Lucínou tváří. Možná překvapení z prosby, možná z uvědomění, že otec žádá o povolení držet vlastní dceru. Samozřejmě, pane. Opatrně mu Sofii podala a téměř instinktivně ho poučila. Podepřete jí hlavičku takhle, to je ono. Ráda cítí teplo těla, takže ji držte blízko. K Tomášovu překvapení Sofie nezačala plakat, když byla přenesena do jeho náručí. Naopak, miminko se na něj podívalo s vykulenýma očima a po chvíli se lehce usmálo. Ona se na mě usmála, zamumlal Tomáš. Cítil, jak se mu do krku dere téměř zapomenutá emoce. Samozřejmě, pane. Pozná svého otce. Lucie mluvila přirozeně, jako by to bylo samozřejmé. Sofie jen potřebovala trochu jistoty, aby se mohla projevit. Miminka cítí všechno kolem sebe, víte? Všechnu energii, všechny emoce. Slova Tomáše zasáhla jako úder. Kolikrát za poslední měsíce přišel domů, nesoucí drtivou tíhu kanceláře zármutku viny, kolikrát Sofie cítila jeho zoufalství, jeho emocionální nepřítomnost, i když byl fyzicky přítomen. Připravila jsem jí dýňovou kaši s kuřecím masem, Lucie pokračovala, zdánlivě si nevšímajíc Tomášovi tiché epifanie. Paní Jana říkala, že odmítá jídlo, ale možná je to jen otázka změny jídelníčku. Můžu to ohřát, pokud ji chcete zkusit nakrmit hned teď. Tomáš se podíval na zaměstnankyni, které nemohlo být více než 25 let, ale mluvila s jistotou někoho, kdo hluboce znal své řemeslo. A pak nad dceru v jeho náručí, která mu teď s překvapivou silou držela jeden prst. Prosím, ano. Lucy, můžete mi říkat Tomáš. Pan Marek je můj otec. V následujících dnech začal penthouse na Letné procházet jemnou, ale hlubokou proměnou. Vůně domácího jídla se vrátila do místností. Lucie měla dar připravovat jednoduchá a výživná jídla, která lákala i Tomášovi nevýrazné chuťové buňky, zvyklé na rychlé obědy v drahých restauracích. Okna zůstávala déle otevřená, nechávajíc mořský vánek proudit místnostmi. Drobné detaily, jako váza s čerstvými květinami na konferenčním stolku, nebo barevné polštáře na pohovce v televizním pokoji, dodávali pocit útulnosti, který místo nepoznalo po měsíce. Nejvýznamnější změnou však byla Sofie. Miminko, které dříve spalo jen krátké a neklidné intervaly, mělo nyní zavedený režim. Lucie vytvořila podrobný zápisník s časy krmení, spánku, koupání a hraní. Zaznamenávala každou reakci dívky na nová jídla, každý malý úspěch, jako když se sama začala otáčet, nebo když poprvé pevně uchopila chrastítko. Je velmi vnímavá, poznamenala Lucie jednoho odpoledne, když skládala čerstvě vyprané dětské oblečení. Bude to zvídavá holčička, plná otázek. Jako matka, odpověděl Tomáš bez přemýšlení, s melancholickým úsměvem na rtech. Bylo to poprvé, co zmínil Anu, aniž by cítil tu palčivou bolest v hrudi. Lucie jen přikývla, respektujíc okamžik. Něco na její přítomnosti inspirovalo důvěru, nevyžadovala vysvětlení, nevynucovala si rozhovory, ale byla plně přítomná, když se Tomáš rozhodl promluvit. Bylo to v pátek, po obzvláště napjatém dni v kanceláři, kdy Tomáš opět přišel dříve a našel Lucii v Sofíně pokoji, tiše si zpívající, zatímco jí miminku masírovala nožičky levandulovým olejem. Je to na lepší spánek, vysvětlila, když ho uviděla ve dveřích. Moje babička říkala, že levandule uklidní i dospělé srdce. Tomáš sledoval scénu a cítil zvláštní směs vděčnosti a něčeho víc, co nedokázal pojmenovat. Za poslední týdny Lucie proměnila nejen chod domácnosti, ale i jeho vztah k Sofii. Nyní věděl, jak dceru správně držet, jak ji uklidnit, když plakala, jak rozpoznat, zda má hlad nebo je unavená. Malá vítězství, která se dříve zdála nepřekonatelná. Večeříte dnes s námi? Zeptal se a překvapil sám sebe. Obvykle Lucie připravila večeři a odešla do svého pokoje v servisní části, což byla rutina, kterou si oba tiše zavedli. Úžas v její tváři byl rychle nahrazen zdrženlivým úsměvem. Pokud si to přejete, samozřejmě. Ten večer znamenal změnu v rytmu domu. Seděli u kuchyňského stolu.
Tomáš trval na tom namísto impozantní jídelny a povídali si jako nikdy předtím. Mluvil o tlaku představenstva, o očekáváních svého otce Karla Marka, zakladatele obchodního impéria, které nyní řídil. Mluvil o neustálém strachu z toho, že selže jako otec Sophie, že nedokáže vyplnit prázdnotu, kterou zanechala Annína nepřítomnost. Můj otec vybudoval impérium z ničeho, přišel z Jižní Moravy jen s tím, co měl na sobě, poznamenal Tomáš a nabral si další porci jednoduchých těstovin, které Lucie připravila. Myslí si, že projevování náklonnosti je slabost. Pro něj je být dobrým otcem zajistit finanční stabilitu a bezpečnou budoucnost. A co si myslíte vy? Zeptala se Lucie, její pohled přímý, bez odsuzování. Tomáš se na chvíli zamyslel a hrál si s vidličkou. Myslím, že Sophie si nebude pamatovat akcie, které jsem jí koupil pro její budoucnost. Bude si pamatovat, jestli jsem byl přítomen nebo ne. Melancholicky se usmál. Mám strach, že se stanu brilantním profesionálem a nepřítomným otcem. Samotná skutečnost, že máte tento strach, už ukazuje, že jste na správné cestě, odpověděla Lucie s jednoduchostí. Láska je přítomnost, Tomáši. Je to být celým, když jste, bez ohledu na to, zda na 2 hodiny nebo celý den. Její slova mu zněla v hlavě, když později té noci pozoroval Sofii spící v postýlce. Malá ručička miminka pevně svírala barevnou látkovou plenku, kterou Lucie vyrobila z odstřižků, aby si zvykla na různé textury, vysvětlila. Následující pondělí Tomáš obdržel nečekanou návštěvu v kanceláři. Petra Veselá, jeho dlouholetá bývalá přítelkyně, se kterou udržoval přerušovaný vztah předtím, než potkal Annu, vstoupila do jeho kanceláře s propracovanou kyticí květin. Slyšela, jsem, že potřebuješ podporu, řekla, položila květiny na stůl a přistoupila s důvěrností někoho, kdo dobře zná terén. Přišla jsem nabídnout své služby. Sugestivní tón nezůstal bez povšimnutí. Petra byla vždy přímá. Jedna z vlastností, která ho zpočátku přitahovala. Vysoká, elegantní, s titulem MBA v oboru financí a kontakty v nejlepších pražských rodinách, představovala to, co by jeho otec považoval za ideální partnerku pro muže v jeho postavení. Děkuji za zájem. Petro, ale dobře se adaptujeme, odpověděl Tomáš s odtažitou zdvořilostí, udržujíc stůl mezi nimi jako fyzickou bariéru. Adaptujeme? Zvedla perfektně upravené obočí. Slyšela jsem, že jsi najal pomocníci? Dívku z předměstí, aby se starala o tvou dceru. Kondescendentní tón v Tomášovi vyvolal rostoucí podráždění, ale zachoval si klid. Lucie je kompetentní a Sofie je šťastná. To je pro mě teď důležité. Petra se lehce zasmála a upravila si zlatý náramek na štíhlém zápěstí. Miláčku, jsi Marek. Image je v tomto prostředí všechno. Přemýšlel si, co si lidé řeknou. Bohatý vdovec sám s mladou služkou. Ten nechal naznačení viset ve vzduchu. Nemluvě o bezpečnosti malé. Co vlastně o té dívce víš? Její slova zasadila semínko pochybností, přesně jak Petra zamýšlela. Tomáš věděl, že je vypočítavá, užitečná vlastnost v podnikání, nebezpečná ve vztazích, ale nemohl popřít, že ho ta otázka trápila. Co o Lucii skutečně věděl, kromě toho, co mu sama řekla? Toho večera, když přišel domů, Tomáš se na Lucii díval jinýma očima. Byla na verandě se Sofií, ukazovala jí západ slunce nad Letnou. Vyprávěla o barvách oblohy, jako by miminko rozumělo každému slovu. Byla v ní klid, který ostře kontrastoval s úzkostnou energií Petry, s její vypočítavou agendou a průhlednými ambicemi. Všechno v pořádku, Tomáši. Zeptala se Lucie, když si všimla jeho zamyšleného pohledu. Ano, jen přemýšlím. Přistoupil blíž a vzal Sofii do náručí. Dívka mu okamžitě chytila kravatu a strčila si ji do úst. Lucie, zmínila jste, že jste dobrovolničila v městské nemocnici v Kladně. Jak dlouho to bylo? Pokud si všimla náhlé zvědavosti, nedala to najevo, je 3,5 roku. Začala jsem během svého technického kurzu ošetřovatelství, který jsem nakonec nedokončila kvůli finančním potížím. Ale dobrovolnickou práci jsem dělala dál. A předtím? Předtím jsem se starala o své mladší sourozence, zatímco moje matka pracovala jako denní pomocnice. V té době jsme bydleli v Brně. Naklonila hlavu zvědavá. Proč ten náhlý zájem o mou minulost? Tomáš se styděl za svou nedůvěru. Jen jsem chtěl lépe poznat osobu, která se stará o mou dceru, odpověděl, což nebyla úplná lež.
Tomášovi zazvonil telefon, než Lucie stačila odpovědět. Byla to jeho teta Kristýna, mladší sestra jeho otce a samozvaná strážkyně tradice Marků. Od Aniny ztráty Kristýna zintenzivnila své návštěvy a telefonáty, vždy s argumentem chránit zájmy rodiny. Tomáši drahý, večeříme zítra spolu? Mám důležité kontakty, které ti chci představit. Kristýnin přeslazený hlas nemaskoval imperativní tón. Lidé, kteří ti mohou pomoci zvládnout tuto delikátní situaci, ve které se nacházíš. Tomáš přesně věděl, na jakou situaci narážela. Pro Kristýnu byl bohatý 32letý vdovec s malou dcerou společenskou nouzí, kterou bylo třeba rychle vyřešit vhodným novým sňatkem. Mám zítra večer plány se Sofií, Kristýno. Přiveď malou. Nebo jinak schuvou, ta dívka. Jak se jmenuje? Lucie? Lucy, opravil G automatiky. A raději zůstanu doma. Dramatický povzdech na druhém konci linky byl téměř komický. Nemůžeš se navždy izolovat, drahý. Mysli na impérium, které tvůj otec vybudoval. Mysli na image rodiny. Image rodiny. Stejná slova, která Petra použila dříve. Jakoby Sofie byla doplněk, který se má vystavovat na správných akcích se správnými lidmi. Dobrou noc, Kristýno. Promluvíme si jindy. Když zavěsil, Tomáš se setkal s Lucíným pohledem, ne dotěrným, ale pozorným. Sofie usnula v jeho náručí, hlavička opřená o jeho rameno. Usnula, když slyšela váš hlas, poznamenala Lucie s malým úsměvem. Děti se cítí bezpečně v hlase svých rodičů, víte? Je to jako obětí, které přichází zevnitř. Něco na té tak jednoduché poznámce Tomáše hluboce dojalo. Tam na verandě jeho luxusního bytu, s dcerou spící v jeho náručí a světlem západu slunce zalévajícím Lucínu klidnou tvář, si uvědomil, že skutečný luxus není v importovaném nábytku nebo uměleckých dílech na stěnách. Byl v malých okamžicích skutečné přítomnosti, které žádné obchodní impérium nemohlo koupit. Neděle svítala slunečná, jeden z těch dokonalých pražských podzimních dnů, s intenzivně modrou oblohou a svěžím vánkem. Tomáš se probudil na neobvyklý zvuk. Smích. Malé, jemné, přicházející ze Sofii na pokoje. Sledoval zvuk a našel Lucii sedící na chlupatém koberci, s miminkem opřeným o polštáře. Ze starého prostěradla udělala improvizované stínové divadlo. Vytvářela rukama figurky zvířat, zatímco vyprávěla vymyšlené příběhy. Sluňátko se procházelo lesem, když našlo ztracené ptáče. Proč pláčeš, ptáče? Zeptal se slon. Ztratilo jsem rodinu a ještě neumím létat, odpovědělo smutné ptáče. Sofie tleskala při každém pohybu stínů na zdi, její oči byly vykulené úžasem. Tomáš stál ve dveřích, pro obě neviditelný a vstřebával ten okamžik. Zdálo se nemožné, že před pouhými 2 měsíci byl ten samý pokoj místem napětí, s neutěšitelným miminkem a dezorientovaným otcem. Pak slon dostal geniální nápad. Lucie pokračovala. Její hlas se změnil, aby napodobila postavu. Vylez mi na chobot, ptáče. Nemůžu létat, ale znám tento les jako dlaň své tlapy. Společně najdeme tvou rodinu. V tu chvíli Sofie otočila hlavu a uviděla Tomáše. Obrovský úsmětek rozzářil její malou tvářičku a ona k němu natáhla ručičky, nadšeně žvatlala. Podívejte, kdo se probudil. Lucie se otočila, její tvář zjemněla, když uviděla Tomáše. Máme naši ranní pohádkovou seanci. Všiml jsem si. Tomáš se usmál a přistoupil, aby vzal Sofii do náručí. Důvěrnost gesta byla teď přirozená, jako by jeho tělo konečně pochopilo jazyk otcovství. Ty si ty příběhy vymýšlíš? Ve většinu ano. Lucie začala skládat prostěradlo používané jako plátno. Moje babička mi vyprávěla spoustu příběhů, když jsem byla malá. Neměli jsme vždycky knihy, takže ona vytvářela celé světy jen slovy a stíny na zdi. Musela to být úžasná žena. Byla. Lucínou tváří proběhl melancholický úsměv. Odešla před 5 lety, ale její příběhy žijí dál. Teď je vyprávím Sofii a kdo ví, třeba Sofie jednou bude vyprávět svým dětem. Zmínka o budoucnosti vytvořila mezi nimi okamžik nečekané intimity. Tomáš si uvědomil, jak se Lucie integrovala nejen do chodu domácnosti, ale i do vyprávění jejich životů. Přemýšlela o Sofíně budoucnosti, sázela semínka příběhů a vzpomínek. Připravila jsem kávu, Lucie prolomila ticho
a vrátila se k praktickému tónu. A je tu čerstvý pomerančový koláč. Sofie už měla první láhev, ale brzy bude chtít ovesnou kaši s banánem. Dopoledne proběhlo v klidu, na který Tomáš zapomněl, že je možný. Kávu si dali na verandě. Sofie seděla v dětské židličce mezi nimi a ochutnávala malé kousky ovoce. Povídali si o jednoduchých věcech. Počasí, dokumentu o oceánech, který oba sledovali v různých časech, oblíbených dětských knihách. Lucie mluvila o svém snu dokončit jednoho dne technický kurz ošetřovatelství, možná dokonce jít na vysokou školu. Měla byste, poznamenal Tomáš, máte přirozený talent pro péči. Jednoho dne, kdo ví, zatím jsem tady šťastná. Zvonění u dveří zazvonilo krátce po poledni a přerušilo klidnou atmosféru dopoledne. Petra stála u dveří, oslnivá v lehkých letních šatech, nesoucí 2 značkové tašky. Překvapení, zvolala a vstoupila, jako by se na ní čekalo. Přinesla jsem dárky pro naši princezničku. Slovo naši nezůstalo Tomášovi nepovšimnuto a on hodil omluvný pohled na Lucii. Ta se svou charakteristickou diskrétností něco zamumlala o přípravě oběda a odešla do kuchyně se Sofií. Petro, nic jsme si na dnešek nedomluvili, řekl Tomáš udržujíc zdvořilý, ale pevný tón. Potřebují teď přátelé schůzku? Usmála se a položila tašky na pohovku. Navíc jsem se strašně stýskala po malé Sofii. Přinesla jsem jí pařížské oblečení, dorazilo včera mým posledním letem. Petra se sama pozvala na oběd a převzala kontrolu nad situací, jako to vždycky dělala. Její okázalá přítomnost však vytvořila ostrý kontrast s přirozeností posledních měsíců. Když Sofie během jídla začala plakat, Petra navrhla několik triků, které používaly její kamarádky s dětmi. Od importovaných elektronických dudlíků po mobilní aplikace s vědecky ověřenými zvuky pro uklidnění miminek. Nic nefungovalo. Sofín pláč se zesiloval, její malá tvářička zrudla frustrací. V tu chvíli Lucie, která diskrétně pozorovala z vchodu do pokoje, přistoupila. Můžu? Zeptala se Tomáše, který okamžitě přikývl. Lucie vzala Sofii pevnými, ale jemnými pohyby, opřela jí o rameno a začala jí rytmicky poklepávat na záda, zatímco si tiše broukala u kolébavku. Za méně než minutu se pláč změnil v lehké vzliky, pak v ticho. A nakonec Sofie klidně odpočívala, hlavičku opřenou o Lucíno rameno, k spáni. Máte kouzelný dotek, poznamenala Petra. Její úsměv nedosahoval k očím. Kde jste se to naučila? Nějaký speciální kurz pro šeptání z miminky? Kondescendentní tón přiměl Tomáše nepohodlně se zavrtět na židli, ale Lucie odpověděla klidně, žádný kurz, paní. Jen pozorování a praxe. Paní? Prosím, říkejte mi, Petra. Koneckonců jsme tu skoro jako rodina, že? Podívala se přímo na Tomáše. Jsem si jistá, že se toho můžeme hodně naučit, jedna od druhé. Mám nějaké kontakty na renomované pediatry, kteří by mohli lépe poradit s vývojem Sofie. Komentář, zdánlivě nevinný, obsahoval jasnou narážku, že současná péče není dostatečná. Tomáš si uvědomil strategii. Petra si označovala teritorium, upevňovala svou domnělou nadřazenost prostřednictvím společenských kontaktů. Sofie má vynikajícího pediatra, děkuji, odpověděl suše. A Lucie vede podrobný záznam o jejím vývoji, který lékař pochválil při poslední kontrole. Samozřejmě, samozřejmě. Petra takticky ustoupila a přešla k zářivému úsměvu. Jen chci pomoci. Koneckonců, dítě potřebuje silné ženské vzory ve svém životě, že ano? Oběd se protáhl o další nepříjemnou hodinu, přičemž Petra dominovala rozhovoru s příběhy ze svých nedávných cest a jemnými komentáři o důležitosti správných kontaktů pro Sofínu budoucnost. Když se konečně rozloučila, zanechala Tomášovi dlouhý polibek na tvář a zašeptala. Přemýšlej o tom, o čem jsme mluvili v kanceláři. Imeči je všechno, drahý. A rodinná stabilita taky. Poté, co odešla, v místnosti zavládlo těžké ticho. Lucie, která uložila Sofii ke spánku, diskrétně začala sbírat talíře. Promiňte za to, řekl Tomáš konečně. Není co omlouvat, odpověděla Lucie jejím hlasem neutrálním. Paní Petra se zdá, že se o Sofii velmi zajímá. Petra se zajímá o myšlenku Sofie, ne o Sofii samotnou, řekl Tomáš a překvapil sám sebe upřímností. Vidí příležitost, ne dítě.
Lucie přestala s tím, co dělala, a podívala se na něj přímo. A co vidíte vy, Tomáši? Otázka jednoduchá a přímá ho zasáhla jako blesk jasnosti. Vidím svou dceru. Vidím druhou šanci udělat věci správně. Zaváhal, pak dodal, a vidím, že to chápete lépe než kdokoliv, koho znám. Okamžik byl přerušen telefonem. Byla to Kristýna informující, že přijde na návštěvu pozdě odpoledne. Ne prosba, ale oznámení. Tomáš dobře znal taktiku. Jeho teta zřídka dávala prostor k odmítnutí. Když Kristýna dorazila v 5 odpoledne, nesla složku dokumentů a vážný výraz někoho, kdo přichází řešit naléhavé záležitosti. Poté, co formálně políbila spící praneteř v postýlce, požádala Tomáše o soukromý rozhovor v kanceláři. Provedla jsem nějaké šetření, začala Kristýna a metodicky otevřela složku. O vaší zaměstnankyni. Tón slova přiměl Tomáše lehce stisknout opěrku židle. Lucie. Ano, slečna Novotná. Kristýna si upravila brýle s drahými obroučky. Víte, drahý, když jde o bezpečnost naší Sofie, nemůžeme být neopatrní. Sofie je naprosto v bezpečí. Samozřejmě, ale prověřování minulosti je standardní postup. Položila několik papírů na stůl. Například věděl jste, že ta nemocnice, kde prý pracovala jako dobrovolnice, měla před 4 lety skandál s krádežemi léků? Tomáš si udržel neutrální výraz, ačkoliv cítil, jak v něm narůstá vlna podráždění. A Lucie byla do toho zapletena? Že to neříkám. Kristýna takticky ustoupila. Jen mi přijde zvláštní, že se o incidentu nikdy nezmínila. A ještě zvláštnější je, že podle mých zdrojů náhle opustila technický kurz ošetřovatelství, nejen kvůli finančním potížím, jak tvrdí. Narážka byla jasná, i bez přímých slov. Tomáš vzal papíry, které teta přinesla, vágní novinové výstřižky, neúplné dokumenty, vše pečlivě vybráno, aby zasadilo pochybnosti. Odkud máte tyto informace, Kristýno? Mám přátele na strategických pozicích. Lidi, kteří se starají o blaho rodiny Marků. Naklonila se dopředu. Tomáši, jste mladý, atraktivní a zranitelný muž po tom, co se stalo. Je pochopitelné, že se cítíte vděčný někomu, kdo do vašeho života přináší nějakou normalitu. Ale nesmíme zaměňovat vděčnost za slepou důvěru. Rozhovor byl přerušen pláčem ze Sofína pokoje. Než se Tomáš stačil zvednout, Lucie už byla na cestě do pokoje. Její jemný hlas téměř okamžitě uklidnil miminko. Kristýna pozorovala scénu po otevřenými dveřmi kanceláře. Její pohled byl vypočítavý. Vidíte, jak se dělá nepostradatelnou? Je to stará taktika, drahý. Nebo je možná prostě dobrá v tom, co dělá, odpověděl Tomáš, podráždění teď zjevné v jeho hlase. Sofie je šťastná a zdravá od té doby, co Lucie přišla. To pro vás nic neznamená? Samozřejmě, že to něco znamená. Znamená to, že bychom měli zvážit profesionálnější alternativy. Už jsem mluvila se specializovanou agenturou v Londýně. Poskytují certifikované chůvy pro rodiny, jako je ta naše. Jako je ta naše. Vlivné, vystavené, zranitelné. Kristýna si zbalila dokumenty se stejnou přesností, s jakou je předložila. Jen vás chci chránit a Sofii před lidmi, kteří by mohli mít postranní úmysly. Lucie taková není. Jak si můžete být jistý? Jak dlouho ji znáte? 2 měsíce? Kristýna vstala a uhladila si bezvadné sako. Jen vás žádám, abyste otevřel oči, drahý, kvůli Sofii. Kristýnina návštěva zanechala pocit nepohodlí, který Tomáš nedokázal zcela ignorovat. I když důvěřoval svému vlastnímu vnímání Lucie, semínka pochybností zasazená tetou našla úrodnou půdu v jeho vlastních nejistotách jako svobodného otce. Následujícího rána se rozhodl. Místo, aby šel přímo do kanceláře, jel do Kladna. Potřeboval osobně navštívit městskou nemocnici, vidět místo, kde Lucie tvrdila, že pracovala, možná si promluvit s někým, kdo ji znal. Nemocnice byla jako mnoho jiných ve veřejném systému. Funkční struktura bojující s nedostatkem zdrojů, rušné chodby, profesionálové dělající maximum s málem, co bylo k dispozici. Na recepci se zdravotní sestra středního věku podívala s nedůvěrou na jeho drahý oblek, ale zjemnila výraz, když zmínil Luciino jméno. Novotná? Dívka z odstřižků? Ta sestra, která se představila jako paní Marie, se upřímně usmála. Pracovala u nás na pediatrii roky. Anděl s dětmi. Z odstřižku? Zeptal se Tomáš zvědavě. Nosila z domova barevné odstřižky
aby vyrobila mobily a hračky pro malé hospitalizované děti. Měnila odpad v radost. Paní Marie ukázala na chodbu. Na pediatrii jsou stále některé mobily, které vyrobila. Děti milují ty barvy. Následující udaný směr Tomáš našel pediatrické oddělení, prostor, který navzdory strukturálním omezením měl nádech života. Na stěnách dětské kresby, na stropě barevné mobily se houpaly v závanu ventilátoru, v rohu krabice s hračkami vyrobenými z recyklovaného materiálu, mnoho z nich zjevně vyrobených z barevných odstřižků, jako ty, které Lucie používala k zábavě Sophie. Přistoupila mladá lékařka, zaujatá dobře oblečeným návštěvníkem, který pozoroval detaily pokoje. Mohu vám pomoci? Hledám informace o bývalé dobrovolnici. Lucii Novotné. Lékařčině tváři se rozářilo. Lucie, odvedla tu úžasnou práci. Děti se po ní ptají dodnes. Lékařka, podle jejího jmenovky doktorka Kamila, zaváhala. Je v pořádku? Stalo se něco? Je v naprostém pořádku, Tomáš spěchal objasnit. Ve skutečnosti pro mě teď pracuje, stará se o mou dceru. Ach, pak je vaše dcera šťastná, usmála se lékařka. Lucie má s dětmi zvláštní dar, dokonce i ty nejtěžší případy se s ní uklidnily. Byl tu nějaký problém, když tu byla. Něco ohledně léků, možná? Tomáš se cítil nepříjemně, když se ptal, ale potřeboval to vědět. Lékařčin výraz zvážnil. Ach, musel jste slyšet o tom incidentu. Byla to hrozná situace, ale byla zcela objasněna. Někteří zaměstnanci byli přistiženi při krádežích léků, ale Lucie s tím absolutně neměla nic společného. Ve skutečnosti to byla ona, kdo si všiml nesrovnalostí v záznamech a upozornil vedení. Tomáš pocítil vlnu úlevy, následovanou studem, že pochyboval. A co ten kurz ošetřovatelství? Zmínila, že ho nemohla dokončit. Ano, to byla škoda. Byla jednou z nejlepších studentek. Lékařka stišila hlas. Její babička, která ji vychovala, vážně onemocněla. Lucie musela vzít více směn v práci, kterou tehdy měla, aby zaplatila léčbu. I tak jsem o víkendech stále chodila jako dobrovolnice. Čistá oddanost. Než odešel, Tomáš požádal o nahlédnutí do registru dobrovolníků, který mu správa po určitém naléhání poskytla. Byly tam data, časy, hodnocení nadřízených, vše přesně potvrzující to, co Lucie vyprávěla, bez přikrášlování nebo opomenutí. Zpátky v autě Tomáš zůstal sedět několik minut a zpracovával, co zjistil. Nejenže potvrdil Luciinu čestnost, ale našel důkazy o jejím charakteru, které přesahovaly to, co sama tvrdila. Dívka z odstřižků proměňovala nedostatek v hojnost, nejen ve svém osobním životě, ale i v životech všech kolem sebe. Na cestě zpět do Prahy Tomáš impulzivně zastavil v obchodě s látkami. Koupil metry barevných odstřižků, nůžky s kulatými špičkami, nitě, bezpečné knoflíky pro děti. Nevěděl přesně, co s tím udělá, ale cítil, že je to důležité, tiché uznání toho, co objevil. Když se pozdě odpoledne vrátil domů, našel Sophie a Lucii na verandě, jak pozorují racky na obzoru nad pláží. Scéna byla tak jednoduchá, že ostře kontrastovala s jedovatými narážkami Kristýny a společenskými machinace Petry. Podívej, kdo přišel, Sofie. To je tatínek. Lucie se usmála a otočila miminko, aby vidělo Tomáše. Sofie okamžitě natáhla ručičky, její tvář se rozzářila. Tomáš vzal dceru do náručí, dýchal dětskou vůni smíchanou s jemnou vůní levandule, kterou Lucie vždy používala po Sofíně koupeli. Jaký byl váš den? Zeptala se Lucie a sbírala rozházené hračky. Objasňující, odpověděl Tomáš a objal Sofii o něco pevněji. Velmi objasňující. Později, poté co uložil Sofii ke spánku, našel Tomáš Lucii v kuchyni, jak připravuje nákupní seznam na následující den. Položil balíček odstřižků na stůl beze slov. Lucie se podívala na balíček, pak na Tomáše, v očích tichá otázka. Myslel jsem, že bychom mohli vyrobit nějaké mobily do Sofii na pokoje, řekl jednoduše. Dívka z odstřižků by mě mohla naučit, jak na to. Uznání proběhlo Luciinou tváří. Okamžité pochopení, kde byl, co zjistil. Její oči se leskly potlačenými slzami, ale jen se usmála a opatrně, téměř s úctou otevřela balíček. Je to snazší, než se zdá, odpověděla. Její hlas byl mírně roztřesený. Vše, co potřebujeme, je barva, pohyb a láska. Zbytek se zařídí.
Toho večera seděli u kuchyňského stolu, stříhali kusy látky a vázali je do jednoduchých tvarů, se mezi nimi vytvořila nová intimita, založená nejen na důvěře, ale i na vzájemném uznání. Dva přeživší, kteří se každý svým způsobem učili proměňovat odstřižky ztráty v něco nového a plného možností. A následujícího rána, když se Sofie probudila a uviděla barevný mobil houpající se nad její postýlkou, šou zářivé látky zachycující světlo vycházejícího slunce. Její úsměv se zdál obsahovat celý příslib zítřka. Přítomnost. Lucie v životě rodiny Marků nadále vzkvétala jako rostlina, která konečně našla úrodnou půdu. S postupem týdnů se byt na Letné stal skutečným domovem. Ne okázalostí své výzdoby, ale drobnými detaily, které nyní vyplňovaly jeho prostory. Zarámované fotografie Sofie na stěnách, barevné hračky uspořádané v proutěných koších, vůně domácího jídla, která přetrvávala v kuchyni i po jídle. Sofie, nyní téměř 9měsíční, se s odhodláním plazila po bytě a s nenasytnou zvědavostí typickou pro její věk prozkoumávala každý kout. Objevily se její první zoubky a s nimi přišly neklidnější noci. Lucie vytvořila systém střídání, kde se s Tomášem střídali v uklidňování miminka během nočních nepohodlí, tiché partnerství, které mluvilo o tom, jak se změnila dynamika domu. Podívejte se, kdo je každým dnem chytřejší, poznamenal pan Antonín, vrátný budovy, když Lucie se Sofií sestoupila na ranní procházku do parku. Brzy tu bude pobíhat. To je pravda. Lucie se usmála a upravila klobouček na hlavě miminka. Pediatr řekl, že se vyvíjí nadprůměrně pro svůj věk. To proto, že se o ní někdo pořádně stará, mrkl vrátný s jednoduchou moudrostí někoho, kdo pozoruje život, jak se odehrává za recepcí. Pan Marek je také jiný, lehčí, teď se s námi dokonce zdraví s úsměvem. Lucie jen přikývla a cítila, jak se jí v hrudi rozlévá známé teplo. Byla to pravda, Tomáš se změnil. Napjatý a odtažitý manažer z prvních dnů ustoupil muži, který si teď dával záležet na tom, aby přišel včas na večerní koupel Sofie, který seděl na koberci v obývacím pokoji a hrál si s dcerou, který občas s katastrofálními, ale nadšenými výsledky zkoušel připravovat palačinky v neděli ráno. To sobotní dopoledne slibovalo, že bude obzvláště významné. Karel Marek, patriarcha rodiny a Sofín dědeček, oznámil, že přijede osobně poznat vnučku. Do té doby si muž udržoval odstup. Posílal drahé dárky prostřednictvím asistentů, ale vyhýbal se přímému kontaktu. Chování, které Tomáš přičítal otcově obtížím vyrovnat se s emocionálně složitými situacemi, jako byla ztráta Anny. Je všechno připraveno na návštěvu vašeho otce? Zeptala se Lucie, když se vrátila z procházky a našla Tomáše, jak kontroluje e-maily na pohovce, zatímco Sofie si hrála na koberci vedle něj. Co nejvíce, odpověděl a zavřel notebook. Můj otec není snadný muž na potěšení, ale teď se tím méně trápím. Něco na klidu, s nímž to řekl, přimělo Lucii k úsměvu. Byl to znak nové důvěry, kterou Tomáš získal. Nejen jako výkonný ředitel miliardové společnosti, ale jako otec, jako muž, který konečně začínal definovat své vlastní parametry úspěchu. Karel Marek dorazil přesně v 11 hodin dopoledne, jak bylo jeho zvykem. Vysoký, s bezvadně upravenými šedivými vlasy a na míru šitým oblekem i v sobotu, nesl auru někoho, kdo vybudoval impérium vlastníma rukama a nikdy nikomu nedovolil na to zapomenout. Synu. Pozdrav doprovázelo formální obětí, takové, jaké si vyměňují obchodníci na důležitých schůzkách. Jeho oči však okamžitě hledali vnučku, která s zvědavostí pozorovala cizince ze své dětské židličky, kam ji Lucie před chvílí posadila. Něco v Karlově tvrdé tváři se téměř neznatelně zjemnilo, když uviděl Sofii. Tak to je ta malá dědička, řekl a přistoupil s neobvyklou váhavostí pro muže, obvykle tak rozhodného. Otče, to je Sofie, představil Tomáš s upřímným úsměvem, který mu rozzářil tvář. Sofie, to je dědeček Karel. Slovo dědeček zasáhlo Karla jako nečekané zjevení. Na okamžik obchodník ustoupil něčemu fundamentálnějšímu. Otci, který se náhle viděl jako dědeček, čelící kontinuitě života i tváří v tvář ztrátám. Můžu ji vzít? Otázka vyšla téměř nesměle.
tak odlišně od autoritativního tónu, s nímž Karel obvykle vedl schůze představenstva. Tomáš přikývl a Lucie Sophie jemně vyndala z dětské židličky a podala ji dědečkovi. Karel ji zpočátku držel s určitou tuhostí, zjevně nezvyklý na zacházení s malými dětmi. Sophie se intenzivně podívala na dědečkovu tvář. Její malé ručičky byly okamžitě přitahovány lesklým knoflíkem na klopě drahého obleku. Má matčiny oči, poznamenal Karel, jeho hlas byl jemnější, než Tomáš kdy slyšel. Ale bráda, to je Marek, bez pochyby. Lucie se diskrétně vzdálila a nechala rodinný okamžik proběhnout bez zásahu. Z kuchyně, kam šla dokončit přípravu oběda, slyšela útržky rozhovoru. Karel se ptal na Sofín vývoj. Tomáš odpovídal s nadšením hrdého otce a občas se ozvalo animované žvatlání miminka, které se zjevně rozhodlo, že vážný dědeček si zaslouží jeho souhlas. Oběd proběhl překvapivě dobře. Karel pochválil jídlo. Kdo připravil tuto rybu? Je výjimečná. Dovolil Sofii hrát si s jeho italskou hedvábnou kravatou a dokonce se usmál, tak vzácná událost, že Tomáš se málem zadusil vínem. Bylo to po dezertu, když Lucie vzala Sofii do pokoje na odpolední spánek, že Karel konečně promluvil o záležitosti, která mu zjevně ležela na mysli. Tomáši, musíme si promluvit o situaci tady. Známý obchodní tón přiměl Tomáše instinktivně se narovnat na židli, podmíněná reakce po letech práce pod otcovým náročným stínem. Jaká situace, přesně? Ej, tato, domácí uspořádání. Karel neurčitě gestikuloval směrem ke kuchyni, kde Lucie před chvílí byla. Kristýna mi řekla o svých obavách. Tomáš si povzdechl a masíroval si spánky. Samozřejmě, že řekla. Není to jen Kristýna. Dostal jsem telefonáty od členů představenstva. Jsou tu komentáře, Tomáši. Otázky ohledně vaší stability. Tomáš zopakoval, v jeho hlase zněla nedůvěra. Sophie nikdy nebyla šťastnější a zdravější. Společnost má tento kvartál rekordní zisky. Co víc chcete? Karel se naklonil dopředu a stišil hlas, jako by sdílel firemní tajemství. Synu, jsi Marek. Vychováváš další generaci, která povede naše impérium. Nemůžeš si dovolit. Improvizace. Slovo vyšlo z Tomášových úst hořce. Tak to vidíte, Lucí? Jako improvizaci. Vidím ji jako dočasné řešení pro obtížnou dobu, odpověděl Karel s pragmatickou chladnokrevností, která ho proslavila v obchodním světě. Ale teď je čas strategicky myslet na budoucnost. Sofie potřebuje stabilitu, mateřskou postavu s vhodnými vlastnostmi a kontakty. Potřebujeme někoho, kdo rozumí našemu světu. Jako Petra, chcete říct? Nebyla to otázka. Petra Veselá by byla rozumná volba, ano. Pochází z dobré rodiny, má vhodné vzdělání, rozumí odpovědnostem, které s jménem Marek přicházejí. Karel se na chvíli odmlčel. Byla by ochotna vytvořit domov pro vás a Sofii. Tomáš vstal, neschopný dál sedět, zatímco jeho otec rozebíral jeho osobní život jako firemní akvizici. Sofie už domov má. A co se týče Petry, ta se nezajímá o Sofii. Zajímá se o to, co Sofie představuje. Přístup ke jménu Marek, k majetku Marku. Přešel k oknu a pozoroval moře uletné v dálce. A co se týče mateřských postav, Sofie má Lucii, která ji skutečně miluje, ne jako symbol nebo investici. Zmínka o lásce přiměla Karla k zamračení. Ten charakteristický výraz, který tak často zastrašoval manažery v zasedacích místnostech. Láska je luxus, který muži jako my nemohou upřednostňovat. Synu, vybudoval jsem toto impérium s racionálními, ne emocionálními rozhodnutími. A podívejte se, kam vás to dovedlo, odpověděl Tomáš s novým klidem v hlase. Působivé impérium a syn, který vyrostl se strachem z toho, že zklame, místo aby se cítil milován. Otočil se, aby se podíval na otce. To samé neudělám Sofii. Následné ticho bylo husté, nabité desetiletími nevyřčených očekávání a skrytých záští. Byl to Karel, kdo ho nakonec prolomil, když vstal, aby si nalil další kávu, gesto, kterému zjevně dalo čas na přeskupení myšlenek. Tvá matka by řekla, že jsem tvrdohlavý, poznamenal a překvapil Tomáše spontánní zmínkou o zesnulé manželce. Vždycky věděla, kdy se mýlím, i když jsem to odmítal přiznat. V hlase patriarchy byla dosud neslýchaná zranitelnost
záblesk muže za firemní fasádou. Co dalšího ti Kristýna řekla? Zeptal se Tomáš a lehce změnil téma. Karel zaváhal, zjevně se cítil nepříjemně. Zmínila obavy ohledně původu té dívky. Něco o skandálu v nemocnici, kde pracovala. Byl jsem v nemocnici osobně, otče. Lucie nejenže neměla žádnou souvislost s tím skandálem, ale byla to ona, kdo pomohl ho nahlásit. Tomáš pozoroval otcův výraz. Skutečné překvapení. Kristýna tuto část vhodně vynechala, předpokládám. Zmínila, že dívka za podezřelých okolností opustila studium, aby se starala o nemocnou babičku a pracovala, aby zaplatila její léčbu. Další informace, kterou Kristýna zapomněla sdílet. Tomáš přistoupil ke stolu a podíval se na otce. Víte, co jsem ještě zjistil v té nemocnici? Že Lucie měnila odstřižky látky v hračky pro nemocné děti. Že dobrovolně bděla u miminek, která neměla rodinu. Že byla známá svou integritou a oddaností, ne svým příjmením nebo bankovním účtem. Karel zůstal mlčet a vstřebával informace s analytickým výrazem někoho, kdo přehodnocuje data projektu. Pojďte se mnou, řekl Tomáš náhle a ukázal na chodbu. Chci vám něco ukázat. Zavedl otce do Sofína pokoje, kde miminko klidně spalo v postýlce. Nad ní se barevné látkové mobily jemně houpaly v závanu, který vcházel po otevřeným oknem. Na stěnách fotografie Sofie v různých okamžicích, její první úsměv, její první zoubek, její první samostatné sezení. V rohu uspořádané na nízkých poličkách dětské knihy, některé zjevně ručně vyrobené. To je svět, který Lucie vytvořila pro Sofii, řekl Tomáš tiše. Svět barev, příběhů a předvídatelnosti. Svět, kde se cítí dostatečně bezpečně na to, aby objevovala, aby rostla. Karel přistoupil k postýlce a pozoroval spící vnučku. Jeho obličej, obvykle tak ovládaný, zradil emoci, kterou Tomáš zřídka viděl. Nuž tvůj dědeček. Thésy puan femme stoukiem leskujeme se. Karel začal, stále se dívaje na Sofii. Můj otec byl tvrdý muž. Vyrůstal jsem s vírou, že to je síla, že kontrola je ochrana. Jemně se dotkl vnučiny tváře. Možná jsem si věci spletl. Přiznání, byť jednoduché, představovalo významnou trhlinu v brnění, které Karel Marek nosil po desetiletí. Tomáš poznal ten okamžik jako to, co to bylo, ne kapitulace, ale začátek jiného dialogu. Když se vrátili do obývacího pokoje, našli Lucii, jak diskrétně uklízí zbytky oběda. Podívala se na oba muže a vnímala proměněnou atmosféru mezi nimi. Káva je hotová, pokud chcete, nabídla. Karel si ji prohlížel novýma očima, už ne jako nevhodnou zaměstnankyni, ale jako někoho, koho jeho syn právě bránil s neobvyklou přesvědčivostí. Slečno Novotná, řekl s formalitou, která mu byla vlastní, oběd byl vynikající. Kňař krátce zaváhal. Děkuji za péči, kterou věnujete mé vnučce. Lucie se usmála, jednoduchý a upřímný úsměv, který kontrastoval s vypočítavými společenskými výměnami, na které byl Karel zvyklý. Sofie se o sebe snadno stará, pane Marku, je to zvláštní dítě. Ano, Karel souhlasil, záblesk kněhy mu projel očima. Je. Karlova návštěva skončila bez obvyklých firemních instrukcí nebo doporučení, jak by Tomáš měl vést svůj život. Místo toho, než odešel, patriarcha vzal Sofii, která se probudila z odpoledního spánku, ještě jednou do náručí, tentokrát s větší důvěrou, a slíbil, že se vrátí následující týden, abych lépe poznal svou vnučku. Jak vysvětlil? Následujícího rána byl Tomáš překvapen neobvyklým telefonátem. Byla neděle a obvykle mu v tento den zvonil telefon jen kvůli firemním nouzovým situacím. Ale nebylo to z kanceláře, byla to jeho teta Kristýna, její hlas byl podivně ovládán. Tomáši, drahý, musím tě dnes vidět. Je to důležité. Naléhavý tón byl pro Kristýnu typický, ale tentokrát bylo něco jiného. Náznak skutečné úzkosti, který Tomáše přiměl souhlasit, navzdory jeho výhradám. Kristýna dorazila o 2 hodiny později, bezvadně oblečená jako vždy, ale s výrazem, který Tomáš nedokázal zcela rozluštit. Když Lucie nabídla kávu a diskrétně se Sofií odebrala do pokoje, Kristýna konečně odhalila důvod své návštěvy. Včera večer mi volal tvůj otec, začala a nervózně si pohrávala se zlatým náramkem. Byl zklamaný ze mě. Tomáš čekal, dobře znal tetiny hry, jak vynucovat otázky. Zřejmě
Pokračovala, když si uvědomila, že se nechytí. A já si osobně navštívil nemocnici v Kladně a zjistil informace, které jsem zanedbala sdílet. Nejen zanedbala, Kristýno. Úmyslně jste překroutila fakta, abyste vytvořila narrativ, který sloužil vašemu účelu. Přímé obvinění přimělo Kristýnu narovnat se, její uražená pýcha byla na okamžik viditelná, než znovu převzala kontrolu. Chránila jsem zájmy rodiny, Tomáši. Jako vždycky. Ne, chránila jste svou představu o tom, jaká by naše rodina měla být. V tom je zásadní rozdíl. Kristýna si povzdechla, náhle vypadala starší a unavenější. Celý život jsem bránila odkaz Marku. Budovala jsem kontakty, udržovala zdání, zajišťovala, aby dveře zůstaly otevřené. A za to jsem vděčný, odpověděl Tomáš a lehce zjemnil tón. Ale svět se změnil, Kristýno. To, co Sofie potřebuje, není jméno, je to láska. Přítomnost. Lidé, kteří ji vidí takovou, jaká je, ne jako dědičku, kterou jednoho dne bude. Něco v Tomášových slovech zřejmě zasáhlo zranitelné místo v Kristýně. Dlouho mlčela. Její oči bloudily po místnosti, dokud se nezastavily na nedávné fotografii Sofie s Tomášem. Oba se usmívali v zahradě budovy. Tvá matka by ji měla ráda, řekla Kristýna tiše. Tu dívku, Luci, má stejnou autentičnost, jakou měla tvá matka. Zmínka o Tomášově matce, která zemřela, když mu bylo pouhých 15 let, byla vzácná od Kristýny, která se obvykle tomuto tématu vyhýbala, protože ho považovala za příliš emocionálně nabité. Pamatuješ, když maminka trvala na tom, že tě naučí péct sušenky? Zeptal se Tomáš. Nostalgický úsměv se mu objevil na rtech. Ty dokonalá manažerka s moukou až ve vlasech. Kristýna se lehce zasmála. Zvuk, na který Tomáš téměř zapomněl. Ten den mi něco řekla, vzpomínala Kristýna. Její oči byly vzdálené. Kryš, méně kontroly je lepší péče. Nikdy jsem pořádně nerozuměla, co tím chtěla říct. Až teď možná. Okamžik Kristýniny zranitelnosti přerušila Sofie, která se plazila do pokoje, Lucie hned za ní, snažící se jí dohnat. Miminko, když uvidělo Kristýnu, změnilo směr a zvědavě se k ní přiblížilo, opírajíc se o nohy pratetky, aby se postavilo. Kristýna na okamžik stuhla a dívala se na dítě, které teď tleskalo do jejich drahých kolen. Pak k Tomášovu překvapení se naklonila a vzala Sofii do náručí. Něco, co nikdy předtím neudělala. Ahoj, maličká, řekla jejím hlasem postrádající obvyklou afektaci. Máš oči své babičky, víš? Chytré, pozorné. Lucie, která se zastavila u vchodu do pokoje, naznačila, že odejde, ale Kristýna ji zadržela. Slečno Novotná, Lucie, zhluboka se nadechla, jako by se připravovala na obtížný projev. Dlužím vám omluvu. Učinila jsem nespravedlivé domněnky a jednala jsem neomluvitelně. Lucie zamrkala, zjevně překvapená nečekanou upřímností. Není co omlouvat, paní. Starala jste se o Sofii jako my všichni. Přesto, trvala Kristýna, její pýcha ustupovala něčemu upřímnějšímu, doufám, že můžeme začít znovu. Tomáš sledoval scénu s pocitem naplnění, který neměl nic společného s firemními akvizicemi nebo finančními zprávami. Bylo to, jako by se něco zásadního konečně srovnalo. Nejen v jeho životě, ale i v širším rámci jeho rodiny. Později toho dne, když Lucie připravovala večeři, Kristýna všechny překvapila, když požádala o pomoc. Tomáš ohromeně sledoval, jak jeho teta, vždy tak znepokojená svou dokonalou manikúrou, krájí zeleninu pod Lucijným trpělivým vedením. Víte, poznamenala Kristýna, zatímco pracovali bok po boku, možná byste mě mohla naučit vyrobit jeden z těch barevných mobilů do Sofii na pokoje. Vždycky jsem měla dobré oko na barvy, i když tomu nikdo nevěří. Lucín úsměv rozzářil celou kuchyň. Bude mi potěšením, paní Kristýno. Mám nějaké odstřižky, které by udělali krásný mobil. Pozorující Tomáš cítil, jak mu v hrudi narůstá jistota. Skutečná revoluce se neodehrávala v korporátních patrech skupiny Marek, ale tam, v kuchyni jeho bytu, kde mladá žena z předměstí učila elitní manažerku krájet mrkev do tvaru hvězdy. A v postýlce vedle klidně spala Sofie, nevědomá si proměn, které její pouhá existence rozpoutala. Pražské jaro dorazilo v plné síle. Přineslo delší dny a mírné teplo, které lákalo k procházkám v parku a odpolednům na hřišti.
Sofie, nyní téměř roční, dělala své první váhavé krůčky, chytala se nábytku a občas se odvážila překonat malé otevřené prostory, vždy pod bedlivým dohledem Tomáše a Lucie. Byt na Letné se za poslední měsíce zcela proměnil. Co dříve bylo bezvadné, ale chladné prostředí, nyní překypovalo životem. Na stěnách, kromě drahých uměleckých děl, byly barevné kresby, které Sofie vytvořila svými malými ručičkami ušpiněnými omyvatelnou barvou. V kuchyňských skříňkách mezi importovaným nádobím se nacházely barevné plastové nádoby s jídlem připraveným speciálně pro malou. A v Tomášově šatníku, mezi italskými obleky, byly nyní obyčejné košile se skvrnami od kaše, které se odmítal vyhodit. Pane Marku, telefon pro vás, oznámila paní Jana jednoho sobotního odpoledne, zatímco si Tomáš hrál se Sofií na koberci v obývacím pokoji. Je to z kanceláře. Říkají, že je to naléhavé. Tomáš si povzdechl, neochotný přerušit okamžik s dcerou. Podíval se na Lucii, která četla knihu na pohovce poblíž, respektovala prostor otce a dcery, zatímco zůstávala na blízku, kdyby byla potřeba. Vadí vám to? Zeptal se, ukazujíc na Sofii, která s intenzivní koncentrací skládala barevné kostky. Samozřejmě, že ne. Lucie se usmála, odložila knihu a sklouzla na zem vedle dívky. Inženýrka Sofie a já budeme pokračovat v tomto architektonickém mistrovském díle. Tomáš na okamžik pozoroval, jak Sofie okamžitě zapojila Lucii do hry a s dětskou štědrostí jí nabídla kostku. Přirozenost této interakce ho stále ohromovala. Způsob, jakým Lucie dokázala dokonale přecházet mezi rolemi efektivní pečovatelky a herní společnice. Volání bylo skutečně naléhavé, problém s důležitou smlouvou v brněnské pobočce. A když se Tomáš o téměř hodinu později vrátil do pokoje, našel Sofii klidně spící na pohovce, hlavičku opřenou o Luciino klín, která ji hladila po vlasech, zatímco dál četla. Přestala stavět a rozhodla se, že můj klín je pohodlnější než postel, vysvětlila Lucie tiše. Neměla jsem srdce jí pohnout. Tomáš si sedl do blízkého křesla a pozoroval scénu se směsicí emocí, které nedokázal zcela pojmenovat. V tom tak jednoduchém obraze jeho dcera klidně spící na Lucíně klíně bylo něco, co se dotýkalo hluboké části jeho bytosti. Musím v pondělí do Brna, řekl konečně a udržel hlas tichý, aby neprobudil Sofii. Problém s důležitou smlouvou. Zůstanu maximálně 2 dny, Lucie přikývla. Nebojte se, Sofie a já se tu o vše postaráme. Vím, že ano, Tomáš se usmál. Pak po chvíli váhání. Lucie, až se vrátím z Brna. Je něco, o čem bych si s vámi rád promluvil. Stín obav přešel její tváří. Nějaký problém? Ne, spěchal objasnit. Ve skutečnosti je to opak problému, ale raději bychom si promluvili osobně, v klidu. Cesta do Brna byla produktivní, ale Tomáš se sotva mohl dočkat návratu do Prahy. Každý večer se připojoval přes videohovor, usmíval se, když viděl Sofii vzrušeně žvatla do kamery, jasně poznávající otce i přes obrazovku. A v pozadí vždy Lucie, zajišťující, aby vše probíhalo hladce, ale dávající prostor pro okamžik mezi otcem a dcerou. Když konečně dorazil domů ve středu večer, přivítala ho zářící Sofie, která udělala 5 plných kroků směrem k němu, než se posadila a tleskala si za svůj úspěch. To si pro vás schovávala, poznamenala Lucie hrdě. Včera udělala 3 kroky a spadla. Dnes cvičila celý den. Poté, co Sofie konečně usnula vyčerpaná z tolika vzrušení z otcova návratu, Tomáš pozval Lucii, aby si sedli na verandu. Noc byla příjemně teplá a světla letné pod nimi jiskřila, soutěžíc s hvězdami. Nejdřív jsem vám něco přinesl, řekl Tomáš a podal jí malý balíček. Lucie ho opatrně otevřela a odhalila knihu o vývoji dítěte, nejnovější publikaci renomované české pediatričky. Viděl jsem ji v knihkupectví v Brně a vzpomněl jsem si, jak neustále bádáte o tomto tématu, vysvětlil Tomáš. Má celou kapitolu o důležitosti bezpečné vazby v prvních letech. Je to perfektní. Děkuji. Lucie se usmála a s opravdovým zájmem listovala stránkami. Začnu číst ještě dnes večer. Tomáš se zhluboka nadechl a sbíral odvahu na to, co potřeboval říct. Lucie, tyto poslední měsíce byly transformační. Pro Sofii samozřejmě, ale i pro mě. Lucie zavřela knihu a věnovala mu plnou pozornost.
Když nás Anna opustila, byl jsem ztracený. Fungoval jsem na autopilota, aniž bych skutečně žil. Odmlčel se a pečlivě vybíral slova. Vy jste se nejen starala o mou dceru, vy jste nás, mě i mou rodinu naučila, co je skutečně důležité. Jen jsem dělala svou práci, Tomáši, odpověděla Lucie s pokorou, která jí byla vlastní. Ne, udělala jste mnohem víc, lehce se naklonil dopředu, a proto chci formalizovat vaši roli zde. Nejen jako zaměstnankyni, ale jako stálou součást naší rodiny. Lucie zamrkala zmatená. Nerozumím. Konzultoval jsem se svými právníky v Brně. Rád bych navrhl, abyste se oficiálně stala zákonnou opatrovnicí Sofie spolu se mnou. Překvapení v Lucijině tváři bylo zjevné. Tomáši, to je obrovské. Jste si jistý? Je tu tolik právních důsledků. Jsem si naprosto jistý, potvrdil s přesvědčením. Sofie vás miluje a vy ji milujete. To je to, co je důležité. Zbytek jsou detaily, které můžeme vyřešit. Lucie na okamžik mlčela a zpracovávala návrh. Nechci vypadat necitlivě, řekla konečně, ale musím se zeptat, proč teď? Je něco, co mi neříkáte? Nějaké obavy o vaše zdraví, nebo... Ne, nic takového, Tomáš se usmál, dojat jejími obavami. Jsem naprosto zdravý, ale v posledních měsících jsem se naučil, že život je nepředvídatelný. A chci zajistit, aby Sofie měla vždycky vás, ať se stane cokoliv. Lucie pomalu přikývla. Její oči se leskly potlačenými slzami. Je to obrovská čest, Tomáši, ale potřebuji čas na rozmyšlenou. Je to rozhodnutí, které ovlivní mnoho životů. Samozřejmě, okamžitě souhlasil. Vezměte si tolik času, kolik potřebujete. Nabídka platí. Několik minut mlčeli, pozorovali světla města pod sebou, každý ponořen do svých vlastních myšlenek. Byla to Lucie, kdo konečně prolomil ticho. Bez ohledu na mé rozhodnutí ohledně zákonného opatrovnictví chci, abyste věděl, že tu vždy budu pro Sofii. Pro vás oba. Něco na způsobu, jakým řekla vy dva, přimělo Tomášovo srdce lehce zrychlit. Následujícího dne, zatímco Tomáš pracoval ve své domácí kanceláři, interkom oznámil nečekanou návštěvu. Petra se vrátila, tentokrát s právníkem po boku. Tomáši, drahý, to je sínda Chirome Azise. Lucie pozdravila ho s tou studovanou důvěrností, kterou vždy používala, a vstoupila do bytu, jako by ho už částečně považovala za svůj. Musíme si promluvit. Právník, muž středního věku, s neustále vážným výrazem, nesl složku dokumentů a pozdravil Tomáše s přehnanou formalitou. Co je tak naléhavého, že se to nedalo řešit v kanceláři? Zeptal se Tomáš, udržujíc zdvořilý, ale odtažitý tón. Petra ukázala na pohovku, jako by byla hostitelka, a ne návštěvnice. Je to vlastně o Sofii a o prostředí, ve kterém je vychovávána. Tomášovo okamžité varování se spustilo. Co tím myslíte? Drahý, víš, že jsem se o tebe a o malou vždycky starala, začala Petra, jejím hlasem falešně sladkým. A slyšela jsem znepokojující věci. O vlivu, který mohou mít určité osoby na formování dítěte. Tomáš si udržel neutrální výraz, ačkoliv cítil, jak v něm narůstá podráždění. Buďte přímá, Petro. Co chcete? V tu chvíli zasáhl právník a otevřel svou složku. Pane Marku, moje klientka je skutečně znepokojena blahobytem nezletilé Sofie Markové. Konkrétně jsou zde otázky ohledně odborné kvalifikace osoby, která v současné době vykonává funkci pečovatelky. Lucie, řekl Tomáš pevně. Její jméno je Lucie Novotná a je více než kvalifikovaná k péči o mou dceru. Emocionálně možná, pokračoval právník neoblomně, ale technicky nemá specifické vzdělání v oblasti dětské výchovy nebo ošetřovatelství. Kromě toho jsou zde aspekty její osobní historie, které vyvolávají pochybnosti o její vhodnosti ovlivňovat dítě ze Sofína společenského postavení. Petra se naklonila dopředu, její maska starostí špatně skrývala ambice. Tomáši, my jen chceme to nejlepší pro Sofii. A upřímně, dívka z předměstí bez formálního vzdělání, bez znalosti světa, do kterého Sofie patří, to může být dlouhodobě škodlivé. Co přesně chcete? Zeptal se Tomáš, i když už znal odpověď. Právník vyndal dokument ze složky. Žádáme o předběžné opatření k posouzení vhodnosti současného prostředí Sofie. Ideálně bychom chtěli, aby dítě bylo pod certifikovanou profesionální péčí, s pravidelným dohledem.
Vhodných osob. Jako Petra, předpokládám, poznamenal Tomáš ironicky. Bylo by to logické uspořádání, souhlasila Petra, aniž by si všimla sarkazmu nebo ho ignorovala. Mám kontakty a znalosti, abych zajistila, že Sofie bude vychována podle svého postavení. A samozřejmě bych mohla poskytnout rodinnou stabilitu, kterou dítě potřebuje. Tomáš vstal, jeho trpělivost vyčerpaná. Dovolte mi, abych byl naprosto jasný. Sofie je šťastná a zdravá. Její pediatr, jeden z nejrespektovanějších v Praze, potvrzuje její výjimečný vývoj. A co se týče Lucie, ta má přesně ty vlastnosti, které si cením pro výchovu mé dcery. Integritu, oddanost a skutečnou lásku. Láska není profesní kvalifikace, poznamenal právník chladně. Ne, ale je to předpoklad pro každého, kdo chce být součástí Sofíina života, odpověděl Tomáš stejnou mincí. A dovolte mi dodat, jakýkoliv pokus o soudní zásah do mé rodiny bude čelen všemi prostředky, které mám k dispozici. A věřte mi, jsou značné. Petra vypadala na okamžik zaskočená pevností odpovědi, ale rychle se vzpamatovala. Jen myslíme na to nejlepší pro Sofii. A samozřejmě na pověst rodiny Marků. Pověst rodiny Marků je moje odpovědnost, ne vaše, Tomáš uzavřel. A teď s dovolením mám za 15 minut schůzku. Poté, co odešli, Tomáš zůstal několik okamžiků nehybně stát a zpracovával, co se právě stalo. Nebyl skutečně překvapen. Znal Petru dostatečně dobře, aby věděl, že se svého plánu stát se novou paní Markovou nevzdá snadno. Co ho znepokojovalo bylo, jak daleko by byla ochotna zajít a jaký vliv by mohla uplatnit prostřednictvím svých společenských kontaktů. Lucie ho našla stále zamyšleného, když se vrátila z parku se Sofií. Stalo se něco? Zeptala se. Okamžitě si všimla jeho znepokojeného výrazu. Petra tu byla, s právníkem. Tomáš stručně shrnul rozhovor. Nebyl důvod skrývat situaci před Lucií. Byla ústřední součástí záležitosti. Místo, aby vypadala vyděšeně nebo uraženě, Lucie projevila překvapivý klid. Dalo se to čekat, ne? Od začátku dala jasně najevo, že s vámi a Sofií má jiné plány. To neznamená, že je musíme přijmout, odpověděl Tomáš a obdivoval její odolnost. Ve skutečnosti to jen posiluje to, o čem jsme mluvili včera. Musíme formalizovat vaši roli v Sofíině životě. Jste si tím jistý, Tomáši? Bylo by pro vás mnohem snazší jednoduše najmout chůvu s pověřeními, která oni považují za adekvátní. Někoho, kdo by nespůsoboval tento typ kontroverze. Snadnější možná. Lepší pro Sofii? Rozhodně ne, vzal Sofii z Lucíných paží a dostal na oplátku usměvavý polibek. Navíc odkdy jsem si vybíral tu snazší cestu. Následující týden, jak Tomáš předpověděl, doručil soudní úředník oznámení. Petra skutečně podala žádost o psychosociální posouzení prostředí, ve kterém byla Sofie vychovávána. Dokument obsahoval narážky na neadekvátnost Lucie a zpochybňoval Tomášovu emocionální stabilitu po ztrátě Anny. To je nízké. I na Petru, poznamenal Tomáš a ukázal dokument Karlovi, který je toho odpoledne navštívil. Vztah mezi otcem a synem se za poslední měsíce výrazně vyvinul, přičemž patriarcha se stal pravidelnou součástí vnutčina života. Karel studoval dokument s analytickým výrazem, který používal pro důležité smlouvy. A strategie je jasná. Snaží se zpochybnit vaši schopnost úsudku. Naznačuje, že vaše volba pečovatelky je výsledkem nespracovaného traumatu. Co teď děláme? Zeptal se Tomáš a cenil si otcovy zkušenosti v krizových situacích. Karel ho překvapil svou odpovědí. Za prvé ne my, vy. Tohle je vaše cesta, synu. Za druhé otázka není, co dělat, ale co skutečně chcete. Chci, aby Sofie byla šťastná a v bezpečí. Chci udržet Lucii v našich životech. Tak za to bojujte, odpověděl Karel s jednoduchostí. A tentokrát nebudete čelit této bitvě sám. Otcovská podpora znamenala více, než by slova mohla vyjádřit. Toho večera, když Sofie spala a byt byl tichý, Tomáš a Lucie si sedli ke kuchyňskému stolu, aby prodiskutovali situaci. Najmu ty nejlepší právníky, začal Tomáš. Ale důležitější než to je, že musíme být připraveni na to, co přijde. Sociální pracovníci budou rozhovory s každým kolem nás. Zaměstnanci, rodinou, Sofijnými lékaři. Jsem připravena, potvrdila Lucie klidně. Nemám co skrývat.
Sofie je zdravá a šťastná a to může ověřit každý profesionál, který sem přijde. V jejím hlase byla klidná odhodlanost, která Tomášovi připomněla, proč jí tak důvěřoval. Lucie nikdy nebyla na dramata nebo přehánění, čelila každé výzvě se stejnou pragmatickou klidností, s jakou proměnila chladný byt v útulný domov. Ohledně návrhu, který jsem vám dal, Tomáš pokračoval váhavě. Rozumím, pokud byste raději počkala, dokud se tato situace nevyřeší. Ve skutečnosti, odpověděla Lucie s malým úsměvem na rtech, myslím, že teď je přesně ten správný čas, pokud si tím stále jste jistý. Nikdy jsem si v životě nebyl něčím jistější. První návštěva sociální pracovnice se uskutečnila o týden později. Tomáš připravil Sofii na přítomnost cizí osoby v domě, vysvětlil co nejjednodušeji, že paní přišla podívat se, jak žijeme. Lucie zase diskrétně uspořádala papíry, které si vedla, záznamy o Sofíně vývoji, poznámky z lékařských konzultací, zápisník s denním režimem, který vytvořila, aby udržela předvídatelnost, kterou miminka potřebují. Doktorka Martina Dvořáková byla žena kolem 40 let s vážným, ale ne přísným výrazem. S profesionální pozorností sledovala interakci mezi Sofií a jejími pečovateli, dělala diskrétní poznámky do svého tabletu, zatímco chod domácnosti pokračoval normálně, nebo tak normálně. Jak to bylo možné pod dohledem? Sofie se zdá být s oběma v pohodě, jsem poznamenala během soukromého rozhovoru s Tomášem. Je patrná bezpečná vazba, což je v tomto věku zásadní. Lucie toho hodně ví o vývoji dítěte, odpověděl Tomáš. Neustále bádá, přizpůsobuje naše rutiny tomu, jak Sofii roste a jaká je přesně povaha vašeho vztahu se slečnou Novotnou, zeptala se sociální pracovnice, udržujíc neutrální tón. Tomáš zaváhal jen na okamžik. Začala jako zaměstnankyně, ale stala se mnohem víc. Je partnerkou v péči o Sofii, osoba, které plně důvěřuji, že mi pomůže vychovat mou dceru. Doktorka Martina přikývla, aniž by projevila úsudek. A co se týče návrhu na sdílené opatrovnictví, o kterém jste se zmínil? Je to za těchto okolností poměrně neobvyklé opatření. Sofie ztratila svou biologickou matku velmi brzy. Lucie vyplnila prázdnotu v jejím životě, neměla nahradit Anu, to nikdy nebyl záměr, ale poskytla mateřskou péči, kterou si každé dítě zaslouží. Sdílené opatrovnictví je způsob, jak zajistit, že bez ohledu na to, co se mi stane, Sofie bude mít vždy tuto osobu, kterou už zná a miluje ve svém životě. Rozhovor pokračoval více než hodinu. Tomáš odpovídal na otázky o své rodinné historii, své ztrátě, svých plánech pro Sofínu budoucnost. Poté přišla řada na Luci, aby byla soukromně vyslechnuta, zatímco Tomáš si hrál se Sofií v obývacím pokoji. Jak to šlo? Zeptal se, když Lucie vyšla z kanceláře, její tváře mírně zčervenalé. Intenzivní, přiznala, ale upřímné. Mluvila jsem o svém dětství v Brně, o své babičce, o dobrovolnické práci v nemocnici. O tom, jak jsem poznala Sofii a zaváhala. Na rtech se jí objevil malý úsměv. O tom, jak jste vy dva změnili můj život stejně, jako jsem možná změnila ten váš. Doktorka Martina uskutečnila v následujících týdnech další 2 návštěvy, jednu oznámenou a jednu překvapivou. Když se objevila jednoho sobotního dopoledne, když všichni ještě byli v pyžamu a snídali na verandě. Daleko od toho, aby to byl problém, nečekaná návštěva poskytla autentický pohled na každodenní život v bytě, Sofie v dětské židličce, Tomáš připravující kávu, Lucie krájící čerstvé ovoce. Všichni pohodlně konverzovali jako rodina. Souběžně s oficiálními návštěvami si Tomáš všiml jemného společenského pohybu kolem sebe. Někteří známí začali klást zdánlivě nevinné otázky o jeho domácí situaci. Na blogu pražské elity se objevila nepodepsaná poznámka, která neurčitě zmiňovala důležitého dědice, který je emocionálně manipulován ambiciózní zaměstnankyní. Bez jmen, ale s dostatečnými detaily, aby lidé ze společenského okruhu Marků mohli identifikovat zúčastněné. Tomáš přesně věděl, kdo za tím stojí. Petrina strategie vždy spočívala ve vytváření veřejných narativů, které se nakonec staly společenským tlakem. Stejná metoda, která ji učinila efektivní v marketingu a public relations, se nyní uplatňovala na jeho osobní život.
Ale stalo se něco nečekaného. Místo izolace Tomáš začal dostávat podporu z překvapivých míst. Paní Jana, hospodyně, se dobrovolně nabídla promluvit se sociální pracovnicí a podrobně popsala pozitivní proměny, které pozorovala jak u Sofie, tak u samotného Tomáše od Lucína příchodu. Sofín pediatr zaslal podrobnou zprávu, chválící výjimečný vývoj dítěte a pečlivou pozornost, kterou dostávala doma. Dokonce i pan Antonín Vrátný zmínil doktorce Martině, jak se rodina z 12.1 nyní zdála šťastnější, jak se pán více usmíval a miminko bylo vždy dobře opečovávané. Nejpřekvapivější projev podpory přišel od Kristýny. Jednoho obzvláště napjatého odpoledne po dalším předběžném slyšení, kde se Petřin právník pokusil vykreslit Lucii jako oportunistku bez kvalifikace, Tomášova teta se objevila v bytě s krabicí. To jsou dopisy tvé matky, vysvětlila a položila krabici na stůl. Všechny jsem je schovávala od té doby, co jsme byli dospívající. Je tam jeden konkrétní, který bys měl přečíst. Zaujatý Tomáš opatrně otevřel pečlivě uchovanou krabici. Uvnitř chronologicky uspořádané obálky známé písmo jeho matky zdobilo každou z nich. Kristýna vybrala jednu konkrétní, datovanou několik měsíců před úmrtím Laury Markové. Napsala to, když ti bylo 14, krátce předtím, než Kristýna nedokončila větu. Mluvili jsme o budoucnosti, o tom, co je v životě skutečně důležité. Tomáš s posvátnou úctou otevřel obálku. Dopis napsaný na lněném papíře, který si stále uchovával náznak parfému, který jeho matka používala, obsahoval úvahy o rodině, o volbách, o prioritách. Na poslední stránce upoutal jeho pozornost podtržený úryvek. Kryš, až přijde čas, připomeň Tomášovi, že žádné impérium nestojí za radost ze skutečného domova. Řekni mu, že jsem pozorovala, jak Karel obětoval přítomnost pro úspěch a že ačkoliv svého manžela miluji, vím, že jednoho dne si uvědomí, že prázdné kanceláře nezahřejí srdce. Skutečný odkaz není v podnicích, které budujeme, ale v lidech, které milujeme. A kteří milují nás zpět, ne za to, co máme, ale za to, jací jsme. Tomáš se podíval na tetu. Emoce mu stěžovaly mluvení. Vždycky věděla, že ano, i když jsem byl ještě teenager. Kristýna přikývla, její vlastní oči se leskly potlačenými slzami. Laura viděla podstatu. Něco, co mě s veškerou mou domnělou společenskou inteligencí trvalo desítky let, než jsem pochopila. Na chvíli se odmlčela. Ukázala jsem tento dopis tvému otci včera. Plakal Tomáši. Poprvé od té doby, co jsme ji ztratili, si dovolil plakat. Toho večera poté, co uložil Sofii ke spánku, Tomáš sdílel dopis s Lucií. Seděli na verandě pod hvězdnou pražskou oblohou a společně četli slova Laury Markové, ženy, kterou Lucie nikdy nepoznala, ale jejíž hodnoty se zdály rezonovat s jejími vlastními. Vaše matka byla moudrá žena, poznamenala Lucie tiše a vrátila dopis Tomášovi. Měla by vás moc ráda, odpověděl a přirozeně jí vzal ruku, což překvapilo oba. Protože vidíte, co je skutečně důležité. Protože nás všechny učíte. Dotek jejich rukou vytvořil okamžik významného ticha, jeden z těch okamžiků, kdy se slova zdají být nadbytečná a svět jakoby obsahoval pouze ten sdílený prostor, to spojení. Konečné rozhodnutí v případu přišlo téměř 3 měsíce po zahájení řízení. Soudce po přezkoumání zpráv sociální pracovnice, lékařských a psychologických posudků a vyslechnutí všech svědectví rozhodl, že Sofie je v výjimečně vhodném prostředí a že neexistuje absolutně žádný důkaz škodlivé situace, která by ospravedlňovala zásah. Důležitější bylo, že Tomášova žádost o to, aby Lucie získala právní status spoluporučníka Sofie, byla schválena, přičemž soudce poznamenal, že významné citové vazby již byly pevně navázány a že emocionální stabilita dítěte by byla nejlépe zajištěna formalizací tohoto již existujícího vztahu. Zpráva dorazila jednoho slunečného nedělního dopoledne. Tomáš, Lucie a Sofie byli v malé zahradě budovy. Dívka dělala stále jistější kroky mezi nimi, když zazvonil telefon s voláním od právníka. Když Tomáš zavěsil, jeho rozářená tvář řekla vše, ještě než slova vyšla. Vyhráli jsme. Na všech frontách. Lucie si zakryla ústa rukama. Slzy úlevy a radosti jí nekontrolovatelně unikaly.
Sofie, vnímajíc emoce dospělých, nadšeně tleskala, ačkoliv nerozuměla důvodu oslavy. Téhož odpoledne se v bytě sešla malá skupinka, ne formální večírek, jen lidé, kteří se stali skutečně důležitými. Karel přinesl řemeslné pečivo z pekárny v centru, kterou navštěvoval v mládí. Kristýna se objevila s novým mobilem, který sama vyrobila. Její dovednost z odstřižky byla překvapivě dobrá pro začátečnici. Paní Jana připravila medovník, Tomášův oblíbený dezert z dětství. Pan Antonín rychle přišel na přípitek, než se vrátil k vrátnici. Doktor Pavel, Sofín pediatr, se zastavil na rychlou kávu mezi konzultacemi. Nápadně chyběla Petra, která po soudním rozhodnutí poslala jen krátkou a chladnou zprávu, oznamující, že přijme pozici v Paříži a opustí Českou republiku na neurčito. Když se malá skupina rozešla a Sofie klidně spala ve svém pokoji, Tomáš a Lucie se znovu ocitli na verandě a pozorovali západ slunce nad Letnou. Na obloze se začaly objevovat první hvězdy, plaché proti barevnému přechodu, který slunce zanechalo. Takže, začal Tomáš. Jeho hlas byl jemný v tichu soumraku. Jsme teď oficiálně spoluporučníci Sofie. Je to obrovská zodpovědnost, odpověděla Lucie, její pohled upřený na obzor. Ale jsem šťastná, Tomáši. Šťastnější, než jsem si myslela, že je možné po babiččině odchodu. Na okamžik pozoroval její profil. Jemný obrys proti zlatému světlu, klidnou sílu, kterou bez námahy vyzařovala. Víte, když nás Anna opustila, myslel jsem, že už nikdy nenajdu tento druh úplnosti, domova. Tomáš pečlivě vybíral slova, vědom si delikátního území, které začaly prozkoumávat. Věřil jsem, že pro Sofii možná ještě existuje šance prostřednictvím někoho jiného, ale pro mě myslel jsem, že tato dveře se zavřely. Lucie se otočila, aby se na něj podívala. Její oči odrážely jemné světlo soumraku. A teď si uvědomuji, že domovy nejsou místa, jsou to lidé. Jsou to sdílené okamžiky, malé denní rituály, získaná důvěra. Zhluboka se nadechl. Jsou to dva lidé sedící na verandě společně, vychovávající dítě, objevující, že rodina je něco, co se buduje, nejen dědí. Lucie se usmála. Ten úsměv, který měl moc rozzářit celé místnosti. Je to krásná definice. Není to jen definice, odpověděl Tomáš a konečně našel odvahu na to, co chtěl říct. Je to také otázka. Vzal jí ruce do svých. Jednoduché gesto neslo váhu měsíců budované důvěry, vzájemného respektu, obdivu, který rozkvetl v něco hlubšího. Lucie Novotná, už jste proměnila náš byt v domov. Přijali byste s časem a ve svém vlastním tempu prozkoumat, zda můžeme být víc než jen partneři v péči o Sofii. Zda můžeme společně vybudovat něco, co začíná přátelstvím a respektem, ale co možná jednoho dne nemusel dokončit větu. Lucín úsměv se rozšířil. Její oči zářily emocemi, které zrcadlily ty jeho. Ano, odpověděla jednoduše. Krok za krokem, jako učíme Sofii chodit. Bez spěchu, ale s jasným směrem. Toho večera nebyly žádné vášnivé polibky, ani dramatická prohlášení, jen dvě ruce, které zůstaly propletené, zatímco pozorovali, jak se hvězdy zcela objevují nad Prahou. Mezi nimi tichý slib vybudovat něco skutečného, něco, co nezáviselo na slavných příjmeních nebo jmění, ale na každodenních volbách přítomnosti a péče. A v pokoji vedle Sofie klidně spala, chráněna ne hradbami privilegií, ale něčím nekonečně cennějším, domovem, kde láska nebyla abstraktním pojmem, ale každodenní praxí, kde se barevné odstřižky měnily v mobily, které tančily s mořským vánkem, kde se snídaně sdílela s úsměvy, kde malé ruce